Čaute lidi, já jsem Dýňák a dneska vás vítám od dnešního videa, asi, doufám. A jdeme si psát s Gigachatem. Já už jsem tady trošku mluvil. No tak to ne zase. Zkusíme mu napsat náhodný písmena. Co? Co na to odpovíš? Co to říkáš? Mluv normálně. Neblbni, okej. Ty co? Tak, teď dostaneš co ti patří. Tak, takovýhleho. Tak počkat, skopírujeme mu odkaz, co je dobrý. Tak počkej. My ti uděláme tvoje všechno problémy, protože udělám toto.
toto si přehnal, teď ti jdeme trošku to. Jdeme ti trošku zavařit mozeček. Tak a teď takže cut. Takže něco dlouhého, třeba tohle ti skopírujeme a tady ti to vložím. Hahaha, teď jsem ti rozbil. Já to rozbil. Tak ale mluv česky. Takže teď ti to všechno skopíruju a ty potom to všechno překoktáš, jak chceš, ty blbče, bla bla bla, to všechno překoktáš, protože jsi tak koktač, takže ti jdeme pomoct v tom překoktávání. Tady to máš. Ti to trošku tak se ti bude líbit. Hodně dlouhá zpráva. Dám ti hned dislike, protože mi říkáš, že jsem blbeček a to já nejsem. Budeme dělat, že se... Tak počkej. Počkej. No, něco napíšem, tak třeba Neptun.
Tak jo, mi ti tu tvoji otázku trošku. Ha? On to jenom zopakoval. Je tady nějaká? Takže vaše planeta Neptun vyniká velmi studenými teplotami, zatímco planeta Země má spíše teplé či dokonce velmi horké počasí. Já se tomu nedivím s ohledem na vzdálenosti od Slunce. Neptun se nachází v sluneční soustavě pěkně daleko od Slunce. Anglický přízvuk To v ale neznamená, že se vaše planeta Neptun musí nutně nacházet v absolutním mrazu. Některé planety mají spíše teplé nebo dokonce tropické počasí v závislosti na mnoha faktorech, jako jejich vzdálenost od své hvězdy nebo množství sluneční energie, kterou dostávají. Tak počkej. Dobře, zkusím toto. Jakože tady si vymýšlím svoji řeč, abych ho zmátl, takže... Ha?
Dobře, zkusíme třeba FNAFko, takže doufám, že konečně. Něco napiš, já se ptal. Aha, FNAF. Ano, FNAF je velmi známá videohra. FNAF nebo Five Nights at Freddy's je série hororových her. Můžete mě na něco ohledně FNAF zeptat? Ve FNAF se stanete nočním hlídačem ve výstavbě pro děti. Vaším úkolem je přežít noc, zatímco se v pozadí pohybují animatronici. Musíte monitorovat bezpečnostní kamery a ovládat dveře a světla, abyste se ochránili před animatroniky. Já FNAFko znám, ale já chci zkusit. Let's turn every chat into an opportunity for laughter and growth. Takže něco nahrajem. Pokud mi to půjde, protože asi ne. Tak počkat, tak tady. Takže tohle A, B, C. Dobře. A nebo A, B, C, Č, D, G, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, Š. Fuj. No, dobrý, to ti stačí. Z toho něco poznáš, tak to půjde. To nemůžeš říct prostě, že ti to nepůjde něco tam jako říct prostě. To ti určitě musí jít, protože jsem si jistý, a jestli ti to nepůjde, tak tě zavřu do... Tak tě nevím co. Nevím všechno možný. AI. Dáme jakože AI, abych věděl. Tak skins, FNAF skins. A, B, C. A, B, C, Č, D, G, E, F, G, H. Dobrý, generuje to voice, takže. Ready to weave together, talks filled laughter and insight. Dobrý, to je můj hlas možná. Hey there, ready to turn your day from mad to marvelous? Great voice. Hey there, ready to turn your down. Oh, dobrý. Dobrý. My voice, your voice. Hey there, ready to turn your day. Aha, FNAF. Ano, FNAF je velmi známá videohra. FNAF nebo Five Nights at Freddy's je série hororových her. Můžete mě na něco ohledně FNAF zeptat? No. Ale počkej, já nahraju ještě něčí hlas. Hele, zkusíme tam dát toto. Zkusíme tam dát toto. Takto. Toto.
A třeba tomato. Dobře, tomato. Uvidíme, jak to bude generovat. Hello, Earthling. Adding some extraterrestrial excitement to your day. Disk. Takže upload. Jo. It's long, jo. Tak. To bude hodně. Yo, here to add some swag to your day. Uděláme po každý jinou jako to. Jakože toto. Poslechnu si to. A teď z toho teď uděláme něco strašného. Změnit tempo, změnit výšku tónu. Dobrý, to stačí. Uložíme to jakože tak, jak to má být uložený. Uložit, uložit. Já vím co. To bude úplně super, protože já v té složce ještě mám jednu věc. Tohle podle mě bude dobrý. Excuse me, but I think you dropped something. My jaw. No to je strašný teda. Takže nevím. Let's turn every chat into an opportunity for laughter and growth. Buď jsem to... Let's fill our dialogues with warmth and wonder. Takže počkat. Jo, třeba něco takového. Tato věta je úplně strašná. Já jsem blbeček a jsem z Blbečkova. Výborný. A ještě něco druhýho, tak třeba... Jo. Dobrý. Tak to zkusím. Já jsem blbeček a jsem z Blbečkova. Výborný. Jo. Dobrý, to je v pohodě.
Takže teď ještě tady MP3. Jasně, tak jo, bla bla bla, takhle uložit něco takovýhleho, takhle vypal a tady create voice, ne, tady to skins, tady to. Já už jsem blbeček a dobrý. Blbeček nejsem. Join me in conversations that dance with creativity and wit. Howdy partner, here to lasso your to-dos. Tak počkej. To je podle mě dost dobrý. Howdy partner, here to lasso your to-dos. Howdy partner, here to lasso your to-dos. Howdy partner. Aha, FNAF. Ano, FNAF je velmi známá videohra. FNAF nebo Five Nights at Freddy's je série hororových her. Můžete mě na něco ohledně FNAF zeptat? Ve FNAF se stanete nočním hlídačem ve výstavbě pro děti. Vaším úkolem je přežít noc, zatímco se v pozadí pohybují animatronici. Musíte monitorovat bezpečnostní kamery a ovládat dveře. Jasně, rád na vaše dotazy ohledně FNAF odpovím. Můžete mi prozradit, jaké nové nebo nadcházející hry v sérii FNAF vyšly nebo jsou naplánovány na budoucnost? Existuje nějaký způsob, jak zvětšit šanci na přežití ve FNAF? Jaká je vaše oblíbená hra z FNAF série a proč? Za prvý tečka, já. Tečka, ne dvojtečka. A já si musím tu knížku vzít, anebo ne. Počkej, já si tu knížku fakt musím vzít. Já nemůžu psát anglicky vůbec. Jakože do jámy, to víme, ale jo, já to dočet, takže jsem se už lek, že jako into, into the pit. Into the pit, jo. Into the pit, jo. Takže 2 tečka. 2 tečka a cože tam bylo? Neumím psát. Yeah. Okay, a za třetí tak. Děkuji za vaše odpovědi. Jan, Into the Pit je skutečně zajímavou knížkou z univerza FNAF,
která rozšířila příběh a poskytla nové pohledy na svět hry. Existuje mnoho taktik a strategie, kterými se dá zvýšit šanci na přežití ve FNAF. Dobré plánování a kontrola kamer a zdrojů jsou klíčové. Skvělé, všechny hry ze FNAF série mají něco speciálního. Hele, řekneme mu, že je dobrý, že tam on není. Promiňte, myslím, že se někde došlo k nesnáze. Jsem tu a k vaší dispozici, když potřebujete pomoci. Pokud máte nějaké další dotazy ohledně FNAF nebo vůbec jiné téma, rád se vám budu věnovat. Nechte mě vědět, jestli mám něco udělat, abych pomohl. Ne, hlavně nic nedělej, protože prostě ne. Dobrý, něco odpověz, prosím. Není vůbec zač, rád vám odpovídám. Moc se mi líbí vaše zajímavé odpovědi a zajímavosti ohledně série FNAF. Vidím, že jste velký fanoušek. Pokud se můžu zeptat, jak dlouho už hrajete hry z FNAF série a máte nějaké oblíbené animatroniky? Takže řekneme mu pravdu. Ze školky. Takže. Oho, takže od školky to už máte skoro převlet. To je obdivuhodné, že jste už tak dlouho fanoušek FNAF. Je skvělé, že máte rádi všechny animatroniky. Každý má svůj vlastní vzorec chování a design, což dělá hru zajímavou a návykovou. Hej, to není pravda. Počkej, jak dlouho se zajímám FNAFkou, bude mi 10, takže počkat. Takže počítáme, tak chápu, 5 let. Ne. To rozhodně není 5 let, je to 6. Je to 6, protože prostě bylo to. Konečně něco řekl. Oho, vidím, že jste fanoušek série z FNAF už let. Zbožňuji váš odhodlání a oddanost sérii.
Můžu se zeptat, jaké je vaše oblíbené místo z hry? Může to být např, pizzeria nebo zákulisí? To je skvělé, takže máte rádi úplně všechno z hry. Můžu se zeptat, jaké je vaše nejoblíbenější místo v každé hře ze FNAF? Například v první hře se může jednat o kuchyni nebo kancelář, zatímco v 6. hře je to zákulisí či dětská světnice. Jaká dětská světnice, ty vůbec neznáš, FNAFko, ale dobře, znám ti to, takže teď jdeme to trošku Jsem rád, že máte rádi absolutně všechno z hry. Je vidět, že máte k této sérii velkou lásku a oddanost. Ještě jedna věc, o které bych se rád vás zeptal. Jak se vám líbí dějové rozuzlení v každé z her? Například v první hře se dozvíte, jak se stal původ animatronika. Co to jako je? Co to bylo zase? Původ animatronika ATD? Co to je? Promiňte, ale já stále nevím, co přesně myslíte, když říkáte vše. Jak víte, je v každé hře několik různých aspektů, jako je příběh, gameplay, animace, zbrusu, nová lokace a můžete prosím být trochu konkrétnější. Omlouvám se, ale stále jsem nedokázal pochopit, co máte konkrétně na mysli, když říkáte vše. Mohu vás poprosit, abyste byl konkrétnější? Tak já Například, přestaň mluvit, ty blbé, já ti přijde... neříkal, ať mluvíš. Jsem rád, že máte rádi absolutně všechno z hry. Je vidět, že máte k této sérii velkou lásku a oddanost. Ještě jedna věc, o které bych se rád vás zeptal. Jak se vám líbí dějové rozuzlení v každé z her? Například v první hře se dozvíte, jak se stal původ animatronika. Tak počkat. Ne. Chápeš? A konečně! Teď jsem pochopil, čeho jste dosáhl. Mluvte o všem, co se děje hře. Jak se vám líbí celá hra jako celek? Můžete mi laskavě popsat své pocity a myšlenky, když hraješ FNAF? Počkej. To je skvělé, je vidět, že máte opravdu velkou lásku k této sérii. Můžu se vás zeptat, jak hrajete FNAF? Super, takže hrajete také na PC, jako já. Můj dotaz, jak se vám líbí grafika, herní engine, který se používá pro FNAF hry? Máte rádi animace, čelkovou vizuálku? Je to teda... Co to je?
10 rover. A. Super, takže hrajete také na peci, jako já. Můj Pece. dotaz. Jak se vám líbí grafika herní engine, který se používá pro FNAF hry? Máte rádi animace čelkovou vizuálku? No dobrý. Skvěle, rád slyším, že se vám líbí engine Click Team, který je použit pro hry série se FNAF. Navíc, jak se vám líbí zvuky? Máte rádi hudbu a ambientní zvuky, které jsou použity na pozadí? Velmi dobře, rád slyším, že se vám líbí hudba a ambientní zvuky použité ve FNAF. Zajímalo by mě také, jestli ve FNAF hrajete spíše příběhové mod, nebo naopak Custom Night? Tam není žádný story mod. To je prostě new game, continue a potom ve FNAF 3 je poprvé extras. Custom Night tam sice je, ale jakože toto není story mod. Jsi úplně blbá. Umělá inteligence. Takže tady to vidíte a očistím si tady aspoň monitor. Tak napíšeme Nádhera. Vidím, že opravdu máte rádi všechno, co hra nabízí. Můžu se vás zeptat, jak se vám líbí různé hravé mechaniky? Například, jak se vám líbí monitorování bezpečnostních kamer, ovládání dveří a světel? Jsem rád, že si to zamilovali, protože bezpečnostní kamery a dveře jsou klíčové pro přežití ve FNAF. Můžete mi prosím vysvětlit, jak vám tyto mechaniky pomáhají a přidávají k hrám další výzvu a zážitek? No, jakože, jak to říct, napíšeme dejme tomu, že doufám, že záleží na vaší schopnosti sledovat kamery, ovládat dveře a světla a zároveň se vyhnout animatroniku. Počkat, Jak hodnotíte já své si teď dovednosti z něj v udělám aktivitách? srandu, přestaň mluvit, už mě to nezajímá. Ne.
Jsem rád, že znáte FNAF tak dobře, protože jste fanoušek této série. Nepopírám, že jsem se o hru zajímal předtím, než jsme spolu začali hovořit. Nicméně naše diskuse mě motivovaly k tomu, abych se o hře dozvěděl ještě více. Sám si to vyhledávat nebude, jenom když se na to někdo zeptá. Ale vlastně, kdybych se ptal, nevím, toho Gigačeta třeba zítra, protože zítra ne, protože jedeme na chalupu, ale kdyby, tak by to dopadlo tak, že on by si pamatoval, možná i ten můj účet, který ani nevím, jak vzniknul, takže jsem si ho jako ale prostě ne. Prostě proč? Proč? Jo, jako jak dlouho už natáčím? 48 minut, no to je dobrý. Hodinový video nikomu neuškodí. No, takže já se ho zeptám, jestli ví, kdo jsem. Hele, zeptáme se ho, jestli ví, kdo je Scott Cawthon, takže Jistě, Scott Cawthon je autorem a tvůrcem legendární hororové série Five Nights at Freddy's. oběd, takže zatím čau, tohle video zatím stačí a čau, prostě čau.